Přenosné osciloskopy řady Flux Scopemeter 120B zdokonalují oblíbený oborový přístroj, který je určen pro odstraňování současných komplexních problémů. V skutku integrovaný přenosný dvoukanálový osciloskop s digitálními multimetry se zobrazením 5000 číslic s dvojitým vstupem, zobrazení tvaru signálu s automatickou funkcí určení jednotek, rozpoznávání nepatrných signálů v režimu nahrávání s detekcí událostí. Nová technologie IntelliSet rychle analyzuje tvary signálu a automaticky vybírá správný způsob měření. Zobrazení, shromažďování a uchovávání dat v cloudu pomocí aplikace pro smartphone, která využívá technologii Flux Connect. Další informace o přenosných osciloskopech řady Flux Scopemeter 120B získáte od místního zástupce společnosti Flux.